malý zázrak. Čepíci v téhle lokalitě mají neuvěřitelnou smůlu vlastně poslední dva roky. Loni nám tady umřel jeden z dospělých čápů na otravu a celá snužka vlastně díky tomu skončila. Měli jsme tři oplodněná vejce a loni tady nebylo nic. Letos vlastně v polovině dubna nám tady zahnízdil nový pár. To byla ještě taková ta divná zima, nebo respektive ten přelom zimy jara, kdy tady všude byly závěje sněhu, takže zahnízdili na sněhu. Hroznou radost jsme z toho měli, ale bohužel jsme si všimli, že tady kousek na severovýchodě vlastně za mnou začala nějaká těžba. Podařilo se nám ji zastavit, ale nějaká škoda bohužel už byla napáchána. A koncem dubna, když zafoukal severovýchodní vítr, tak jim to celé hnízdo spadlo. My jsme si mysleli, že to je konec, že to jako celý skončí. A naštěstí za týden to hnízdo znovu postavili a za další týden už tady periodicky, nebo při našich návštěvách jsme viděli stálky daleko hledem, že vždycky jeden z těch čápů sedí. My si říkali, super, bude snužka, třeba se jim to povede, třeba jako opakované zahnízdění vyjde. Bohužel stálo se, že to trvá hrozně dlouho, bylo to snad 60 dnů od toho, kdy jsme si všimli, že už sedí znovu. No a před 4 dny jsem sem zavítal a všimnul jsem si, že vidím jako něco bílého z dálky daleko hledem. Tak dneska jsem tady vlastně přišel před úsvitem a odejdu po západu slunce, tak abych je nerušil, jsem v krytu. To teda paráda, máme tady dva malé čápy, jedno silnějšího, jedno druhého slabšího, tak jak to bývá. Tak zaplať pánu za to, je to hrozná krása. Paráda. Učinit
obdobu Sofiiny volby. A je dost možné, že si vybere, že upřednostní to silnější mládě a jistotu jeho přežití před tím, před tou nejistotou, že by uživili obě dvě. No, uvidíme, jak to celé dopadne. Tohle není úplně hezké, ale na druhou stranu je vidět chvilkama, že ten Čáp pečuje o obě dvě ty mláďata, jakože se snaží, že je jako ne na druhou stranu. Pak nastane okamžik, kdy jak kdyby si zlomově uvědomil, hele, něco je špatně, asi jsem pozdě, já to nezvládnu, radši, no uvidíme, jak to celé dopadne.
Tak bohužel tohle úplně nedávám. Stalo se to nejhorší, co se stát mohlo. Nikdo nám se nespadlo, ale zřejmě i toho druhého teď sfouknul. Přiznám se, že takový závěr jsem opravdu nemohl nechat. Proto jsem se po týdnu, dalším týdnu vrátil na stejnou lokalitu u onoho nešťastného hnízda. Čáp se nám vrátil na hnízdo, je tam teda v tuhletu chvíli sám. Říkal jsem si, že by bylo správné asi odníst si z takového příběhu nějaké ponaučení nebo nějakou informaci. Víte, oni to ty zvířátka mají v té naší krajině neuvěřitelně těžké a člověk jim to nejenže mnohdy neulehčuje, ale naopak jim vlastně celé tato jejich ty životní útrapy ještě prohlubuje. V tuto chvíli já osobně si odnáším ponaučení, že vesměs ochrana přírody asi do budoucna bude nabývat stále na větším a větším významu, tak aby právě k takovýmhle situacím docházelo. Krásným příkladem je vlastně toto hnízdo, kdy dokud zde nebyla mítina na severovýchodě, tak se čápům relativně dobře dařilo. Tady převážně fouká severní vítr. Ve chvíli, kdy vznikla na severovýchodě mítina a zafoukal severovýchodní vítr, což se stalo silný nárazový severovýchodní vítr, na konci dubna spadlo hnízdo. Obdobně bouřky v minulém týdnu, silný severní až severovýchodní vítr, opět přes tu mítinku se rozeběhnul ten vítr přímo na hnízdo a svouknul z hnízda poslední nejsilnější zdravé mládě. Bylo by dobré, aby k takovýmhle věcem do budoucna moc nedocházelo, ale pojďme zakončit nějak optimisticky. Labské pískovce je krásná oblast. Teď tady dole jdou zrovna laně. Je krásná oblast. Vysoké je tady spousta, skoro až moc. To samé černé zvěře. Ale máme tady krásné druhy, jako například skol stěhovavý, nebo právě čápy černé. Vrátilo se nám sem spoustu datlů černých. Krásně hnízdí v bučinách. Máme tady spoustu menších i větších šelem. Větších máme spíš méně než více, ale spoustu drobných a středních šelem. Takže tahle oblast je krásná. Tady se nacházíme nedaleko potoka, vlastně dole šumí potok. A je tady spousta obojživelníků, prostě spoustu zajímavých věcí. Tak já nakonec toho našeho relativně smutného příběhu můžu říct, snad příští jaro nám to snad vyjde lépe. A připojuji pár fotografií, tak řekněme z posledního roku, tak aby bylo vidět, jak to vlastně na těch našich labských pískovcích vypadá, jak nad hladinou, tak pod hladinou.